bylo, nebylo. Byl jeden jezek a ten bydlel na farmě. Ten jezek byl zvědavý. Ve staré době byla jedna rodina s jedným tatínkem, jednou maminkou a dvěma syny. To byl Vr a Tr. Je to o holčičce, která měla narozeniny, dostala kufr. Ten kufr byl kouzelný a holčičku odnesl do země. Zapojte fantazii a napište pohádku. Tak zněl úkol pro malé spisovatele v soutěži Bambíny litera, kterou vyhlásila společnost Skanska. Já jsem Michaela Gajbejková, je mi 7 roku. Maminka mi o tom řekla, nesli jsme to v časopise. Jmenuji se Klára Vildomcová a jim 7 let. Já jsem se o soutěži dozvěděla, že paní učitelka nám ukázala plakát. Já se jmenuji Jáchym, je mi 10 let. Šel jsem do knihkupectví a tam byla pěkná záložka s tím Bambíny litera. Já jsem se nudila, tak jsem si chtěla najít nějakou zábavu, tak jsem si řekla, že bych to mohla napsat. Byla by jsem ráda, kdyby ta pohádka vyšla na knížce, aby se jí mohly přečíst další děti. Podmínky byly jednoduché. Sami vymyslete svůj příběh a pak ho s pomocí rodiny odešlete. 20 nejlepších pak vyjde v pohádkové knížce. Já jsem věděl, že zvládnu sám napsat tu pohádku a máma mi jen vařila oběd. Všechny došlé příběhy potom hodnotila porota v čele se známou spisovatelkou Sandrou Vébrovou. Podle čeho vybírala ty nejpovedenější pohádky? Se snažím teďka hodnotit originální nápad na prvním místě. To je to, čeho já si nejvíc cením a co vím z vlastní zkušenosti, když píšu, že je potom ceněné i v literárním světě a u čtenářů. A pak, i když je to tak, že děti se mohly poradit a s rodiči nebo s babičkou, s dědečkem, se sourozenci a mohli si navzájem pomáhat, což je krásná myšlenka, tak přece jen hodnotím kladněji tam, kde cítím, že nebylo pomoženo až moc. Že opravdu to děťátko, dítě nebo mladý človíček si k tomu sednul a ten příběh vymyslel a popral se s ním a poradil. Takže i když to třeba stylisticky není dokonalé, ale je tam ta myšlenka a ta radost z toho psaní, tak to je pro mě to nejdůležitější. Děti, jejichž příběhy byly vybrány, se mohly s celou rodinou podívat do tiskárny, kde knížka vznikala. Těšíme se, až uvidíme, jak bude vznikat ta knížka. Jdeme se podívat do tiskárny. Vidět svůj příběh vytištěný i s ilustracemi, to byl pro každého autora velký zážitek. Já myslím, že od Skanska reality to byl úžasný nápad a já byla nesmírně překvapená pozitivně, že se o něco takového snaží, protože to byl běh na dlouhou trať a hodně zařizování a starostí a přesto do toho šli. A hlavně vybrali to úžasné téma domov pro příběh. A ukázalo se, že pro děti je domov pořád to, co dřív. Rodina, to, že se sejdu s mámou, s tátou, se sourozenci, že vyrazíme na výlet a prožijeme spolu nějaký hezký čas a dobrodružství. A to je, myslím, úžasné. Tam byl prázdný papír a po těch pár jako stojích to bylo na takový krásný, že to bylo neuvěřitelné za takovou malou dobu, no, že to bylo vytisky hezky. Všechny ty ilustrace se mi hrozně moc líbí. Takový hezky barevný a nápaditý. Na tom obrázku, který je u té pohádky, je jeřeček, jablíčko a myška. Musím říct, že s tím, jak to bylo nakreslené, je to hezčí. Celá soutěž vyvrcholila autogramiádou malých spisovatelů a odpoledne plným zábavy a dobrot pro všechny. Myslím, že to je dobrý takováhle zkušenost, že tady vlastně ty děti zažijou něco, svojí velkou slávy si zažijou a myslím, že si to jako musí hezky užít. Je dobře, že to teda někdo to téma hodil na stůl, že je dobrý, aby ta rodina to dělala jako všechno, to není běžný dneska. Já si myslím, že vlastně ta rodina tím žila takový týden minimálně. A potom jsme sledovali, co se děje, kde a podobně. Sami asi od sebe bychom se k tomu nedokopali, ale takhle jako kreativní prostě počin, nám to líbilo. Krásný, nepopsatelný pocit, prostě jako pyšná máma. Pro nás je to radost a pro rodiče bude největší.
A já jsem třeba vůbec nevěděla, že jakože mám talent na to napsat. Tohle knížku. Musím říct, že z toho mám dojem, že tahle generace dětí a možná i ta nastupující, o které se říká, že mají rádi jenom počítače a videohry, že to s ní rozhodně není tak zlé a nemůžeme nad nimi lámat hůl, protože děti si dovedou stále vytvořit svět fantazie, stále je baví úplně obyčejná dobrodružství, jako bavila nás dospělé, a myslím si, že to je strašně pozitivní. A dát jim prostor touhle knížkou je hrozně podstatné, protože vidí, že to má smysl.